Řekla bych, že tady ta účast je docela slušná, viděli bychom to kolem 60% naším odhadem teď. Zrovna jste měli možnost vidět, že odjeli s urnou přenosnou za voliči, kteří si ji objednali, jak jsou třeba nemohoucí nebo mají zdravotní problémy. Tak 3 máme nahlášené. Já si myslím, že to je určitě důležitý, jak přece jenom je to naše povinnost. Nevolil jsem Zemana. V Řevnicích jsou 2 okrsky a v současné chvíli tady máme zhruba 2500 oprávněných voličů. Doufáme, že účast bude velká, zatím se to tak jeví, že ano, lidi chodí hodně, je to spíš takový nárazový, ale, nebo spíše ve vlnách, ale účast bude určitě velká.